crazy mother. Takže vyrážíme opět do služby, tentokrát tady se strážníkem, jak mu budeme říkat, Bob. Je to strážník Bob. Neplést si s Bobem Kokotovičem z našeho starého let's play z Pixel Piracy. Jedem na to, Bobe? Dobrý, tak jedem na to. Jsme tady zrovna v nepříliš pěkné čtvrti. Čtvrť sociálně slabších občanů. Agresivních občanů, jak vidíte tady na tom řidiči, tyhle klasiky. Tenhle se na mě nějak podivně dívá. Bych se možná mohl proklepnout. Co koukáš? A, máme tady podezření na krádež vozidla, nebo vykradení vozidla, takže my to vezmeme. Půjdeme se tam podívat. Suspect is black male, early 30s, heavy, suspect reported wearing, no shirt, light shorts, light sneakers. OK, takže je to černoch, kolem 30 let, je trošku tlustší a nemá tričko na sobě. A snažil se někde tady vloupat do auta. Takže Bobe, koukej se na černocha. Bobe, pojď se podívat se mnou. Tady máme paní slečna nahlásila. Je tam někdo ještě? Vypadá to, že tady někdo popsaný. Ale tamhle, nebyl to byl on určitě. Pojď, Bobe, jdeme, utíkáme, Bobe, musím ho chytnout, zašel za roh, já ho viděl. Bobe, dělej, jdem. Myslím, že tady, a máme ho, Evon. Pane. Pane, stoj, stoj, šmejde. Ať sem, máš chvilku. Fuck off, ať ti dám fuck off. John Perkins. John Perkins má prošlou občanku. Hele, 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 hele. Dej ruce z hůru. Dej excuse me. Jak excuse me? Tak jo, hele, otoč se. Otoč se. Ne jo, ty krásu. Bobe, sleduješ to, hele? Jo, on Bob je novej. Takže, hold. Budeme muset ukázat, jak to jde. Dispečinku máme jednoho zatčeného. Převezte nám prosím vás tady odvoz pro něho, pro Johna Perkince. Díky, díky. Jsou tady, hoši, to byla rychlovka. Nazdar, vem si Johna Perkince, protože... Jo, přesně tak, je to piece of shit. Honíčka ozbrojených podezřelých, bereme, Bobe, nasedej do auta, Bobe, čelej. Dělej, dělej, Bobe, kur, to je moje akce tohle, uhni, ten doktor jede, uhni, tady to střídne, Bobe, drž se, Bobe, fuck hydrant, to by byl dobrý nápis na tričko, fuck hydrant, střílej po nich, Bobe, střílej, do prdele, co to je za auto, no co to, kurva, je? Zavolejte vrtulník, palte na pneumatiky! Bobe, pal! Bobe, co koukáš? Ale vypadá to, že Boba zabil... To není Bob, ale je to nějaký pěkně zmasakrovaný policajt. Nevím, co se stalo s Bobem. Bob je někde asi v žáru bitvy tam, pokud není už mrtvej. Musíme se podívat. Oni mají automatický zbraně. Fuck, co to je? To jsou nějaký vojáci! A už je po vojákovi. Ten je pěkně prostřílený. Hele, autobus zase...
Nice. A... Zavolejte posily, sakra. Kod 3, potřebujeme místní svod. Už je tady poslední řidič. Stůj, ty parchante, stůj, stůj. Dělej, odhoď zbraň, lehni si na zem, šmejde, lehni si na zem, šmejde. Tak, zatkneme tohle parchanta. Jediný, který přežil. Alec Houston. Zavoláme si odvoz. Oh, máme AKčko. To je masakr. To je docela dobrý masakr. Tak a převzali si ho, šmejda. A my můžeme... Podíváme se, jestli tady není někde Bob ještě. Bobe! Zabili Boba! Ty parchanti! Oni zabili Boba! To není fér! Šmejdění! Tak, máme tady večer. Noční Los Santos opět, snad to nebude tak záživný jako odpoledne. Policejní náčelník mi nechce přidělit nového partnera, dokud neprojdu školením, jak prostě žít s partnerem, no, policejním. Jak zařídit, aby nezemřel v prvních 5 minutách. To je asi takový zásadní. Tak hold, jsme teďka bez partnera, uvidíme, jak dlouho nám to vydrží. Honíčka, že bychom si dali honíčku, dáme si honíčku. A počítač pitomej policejní, berem, honíčku berem, uhni, doktor jede. To je zase někde na dálnici, pro boha. Ne, ne, to míří přímo k nám, jedem, dělej, šlápni na to, šlápni na to. Měl někde vyjet tady. Tady je. Zastav se, vystup, ty parchante. Dělej, vystup. Ty šmejde, vystup, dělej, vystup, dělej, ven, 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 zastav. Zastav se na zem, na zem. A do prkýka, tady strážník Bob, potřebuju pomoc, posily. Fuck, šmejde. Pomoc, celý gang tady na mě. Na prdele, já vás rozplátím, ale prvě rozplákám asi svoje auto, ale šmejde. Policie. Strážník napaden, napadení strážníka Zeda. Tam nikdo není, nebo tam byl duch. Parchante, šmejde, napadnout policejního strážníka se nedělá. Ještě jsem si kvůli tobě rozbil světlo. Toho jsem chtěl zatknout, parchanta. Toho jsem chtěl zatknout, ne ho prostřílet, blbci. Teď je mrtvej, co s tím mám dělat, ty vole? A? Můžu leda tak zavolat záchranku. Je hrozný s váma, ty vole. Státní policie. To je hnus tohle, státní policie. Co si tady spíš, ty vole? Co si směješ? Co ti přijde spíš? Teď ho tady ještě přejíždí. Co to je? Vystup si, ty šmejde. Přestaň ho přejíždět. Tady, vystupte si všichni. Co to je? Proč ho přejíždíš? Dej mi občanku. Keflo mi dej. Dělej. Keflo. Co jsi zač? Curtis Kingston. Curtis Kingston. Tebe si proklepnu. Curtis Kingston. Ha? Na tebe určitě něco máme v databázi. Co? Ne. Šmejde jeden. Hele, jaký fuck? Fuck off. To je urážka strážníka. Urážka. Na co koukáš? Na co koukáš? Napadení! No, teď to říkám, státní policie. Šmejde, ty zabil tady Bobova bratrance. Hrozný. Ale, ty, ježišmarja. Město mrtvej. No, to sedí. Tak, blížíme se do malého Soulu. Čtvrti obávaného korejského gengu. Snad se tady něco nezvrtne, protože gangstři jsou všude po okolí. Zrovna jeden tady blíží. je tady nějaká honíčka. To bychom mohli vzít, honíčku, co? Jdem na honíčku. V malém Soulu. Berem to. Tady to stříhnem doprava. Tamhle jsou, máme. Zastav, ty šmejde. Pojď sem.
Nenuť mě, abych tě honil. To je nebezpečný, nevidím na horizont. Fuck, policie. A, kde je tamhle? Uhněte. Už jedem, jedem, máme ho let, jo. A, do prdele. A, trávník. A, chodník, trávník, pes. A, jede na dálnici. Tam je náš. A, možná. Si zavoláme ještě jedny posily. Ne, nebudou potřeba. Ani se nejdi, ty šmejde, vystup si, dělej! Kam zdra? Na zem? Říkám na zem, lehni si na zem. Parchante. Zavolejte podvoz. Nikdo se... Zastavte tady provoz, musíme zastavit celou ulici, tohle co není možný, musíme zastavit celou ulici. Zastavte celou ulici, tady je... Kdeš, mate? Kam šel? Kde kabron? Kam šel parchant? To do auta? On zmizel? What the fuck? Už si ho odvezli? Tak rychle? What the fuck? Já jsem ztratil podezřelého. A... Otevřeme silnice. Jakoby se nic nedělo. A hezky pojedeme zpátky na stanici. Da. Tak, je zhruba 11 hodin v noci, nebo večer. A jsme ve službě tady v docích. Stali jsme za úkol. What the fuck? Tady zkontrolovat, jestli náhodou se tady neděje nějaká nekalá aktivita. On to byl trošku nekalý, 4 týpci v autě večer. Takže máme tady sebou Boba. Čau, Bobe. Bobe, doufám, že tě zase nezabijou. A doufám, že mi zase neukradneš auto. Jo? To nebylo o tebe pěkný. Ale co to tady je za auto? Zastav hezky zastav. Tak. Ne, Bobe, hele, pojď se podívat, jak se to dělá. Jsi to ještě neviděl. Pojď. Prosím tě, hele, dej mi občanku, jo. Kefo mi dej. Carlos Casanova. Ty máš prošlou občanku. Ještě zkontroluju to auto. Prosím tě, vystup si. Jo, děkuju. Dispatching, zkontrolujte mi, prosím vás, poznávačku. Je to registrovaný na Lennona O'Reillyho. A ty jsi Carlos Casanova. Se mi nějak nechce líbit tohle. Ti zadržíme tady. Bobe, pohlídej toho druhýho, ať nedělá nějaký kraviny. Tak, zavoláme na dispečink, ať nám převezou odvoz. Hodička ozbrojených, podezřelých, pereme, Bobe, dělej, nasedni do auta. Ne, Carlosi, ty tady zůstaň, vole. A jedem, Bobe. Dělej. Carlosi, ty vole, vylez. Leze? Neleze, dobře. Jedem, přestřelka. Policie. To je docela štěstí, že přestřelka hnedka tady. Bobe, střílej, Bobe, ty vole, vzal jsi vůbec pistol, Bobe? Bob si nevzal pistol. Shit, střílej po nás, Bobe. Do prtíka, prostřelej mi černý sklo. Prostřelej pneumatiky, Bobe, nic nevidím. Vylezem. Dostřelil jsem řidiče. Jdeme na spolujezdce. Uj. Špejt! Všichni v pohodě? Všichni dobrý? Bobe, ty jsi vzal pistol? No to není dobrý, vole, proč jsi střílel? Bobe, ty vole, musíš mě krejt. Nic, zavoláme záchranku, jestli to tady přebere. Protože to je docela slušný masakr tady. Honíčka, Bobe, berem honíčku. Vytvoříme zátara z Bobe. Ne, pěstí, nechci si pistol. A střílej pneumatiky, Bobe, ty vole, tady stojíš. Dobče. Bob je úplně neschopný normálně. Bobe, tam sedí vězni. Tam sedí zadržení. Tam jsi šprtplatnej, ty vole. Ty jsi šprtplatnej, tak, ale... Tady odřízneme je, Bobe, tady. Hele. Dostaneme medaily.
Stoj, stoj, vystup si z auta, šmejde. Dobře, blbé. Dobře, ty. Ty seš dobrý. Balpe! Ty vole, blbé. Díky ti. A šmejte den, viděli jste Boba, jak umí střílet. Ty vole, no to bylo real úplně. No to je nuts, ty vole. Ha, Bob umí střílet. Bobe, ty jsi teda matek. Ah. Bobe, ale já vím, že se ti to tam líbí. Ale měl bys sedět vepředu. Ne? Nechci sedět vepředu? No tak ne, dobře. Když nechci sedět vepředu, tak nic. Krádeš auta? Ne, proč ne? Jedem na to, nebudem zapínat sirénu, ať je neupozorníme na to, že jsme jim v patách. Doufám, že nenajedou na dálnici. Ale jsme jim v patách hezky. A teďka ujáme Bobe, hele, koukej na to. Palice a jinou, ty šupejdele! Zkusíme ho vidět do smyku. Nice! Bobe! Zastav se! Ach, parchant. Pojď, Bobe, rychle zpátky. Musíme zpět. Hele, hoši, už mě trošku štvete, takže to vezmeme trošku agresivně, jo? Jaký skruju? Tak, vystup si, dělej, vystup si. Ty taky. Zastav se. Ani se není. Na zem. Bobe, ber toho druhýho, Bobe. Tohle mám já. Kde je ten druhej? Bobe, ty vole, dítě můj. Bobe, ty vole, Bobe. Pál, Bobe. No, a teď tam zdrhl tam ten šmejt. Bobe. Ale nemůžeš dělat. Takhle by to nešlo, Bobe. Bobe, podívej se na mě, když s tebou mluvím. Vypadá podezřele. Kolik je hodin vůbec? A? 4 hodiny, 4:45 ráno a on si tady normálně v klidu takhle projíždí. Co tady jako... Hezky si zastav. My tě očíhneme, chlape. Francis Donnelly. Aha, Francis Donnelly má... občanku propadlou. Nebo spíš zadrženou. Pane Donnelly, to vás budu muset požádat, abyste vystoupil ze svého vozidla. Asi vás budu muset zatknout, pane Donnelly. Tak, pane Donnelly, hezky se tady postavte a vydržte, než přijede váš odvoz. Hezky do chládku. Jsou tady. Bobe, uhni, ať tě nesrazej. Bobe! Nazdar. Bobe? Co jsi udělal s tím autem? Bobe! Kam zmizelo to auto? Máme krásný nový den v Los Santos. Ptáci lítají. Auta mizí. A voda je mokrá. Teď jsem málem spadl. Bobe! Nazdar. Bobe! Je to s tebou těžký. Crazy mother...